Já jsem vypil hodně kávy dneska. Já jsem neměl žádnou, ale mám za sebou příšernou noc. Každopádně slyšel jsem, že po tom filmu, že jako na něj byla uspořádána nějaká dobročinná sbírka. Výherce bude putovat do Meky, já mu to nezávidím, upřímně řečeno. Jednička, to ten film teda rozhodně není. Za mě totálně promarněná příležitost. Jako informační hodnoty je v tom filmu jako šafránu. Zdravím. Pokud čekáte, že se dočkáte Žbírkova plastického psychologického portrétu, ve skutečnosti dostanete spíš řadovou epizodu seriálu Big Beat. Já myslím, že takhle drží pohromadě úplně normálně. Mě bydlí ve stejné ulici jako moje máma, Žernovská ulice, prosím vás, Strašnice, tam já jsem vyrůstal, teď tam žije Meky. To jsou body nahoru, jo, ale ve skutečnosti spíš body dolů. Zazvoním ještě dneska. Třetí bod, pokračujeme v té lásce totálně. Pro mě je to film úplně bez dramatu, dramaturgicky nezvládnutý a jako by měl Šimo strašně málo materiálu. Čtyřka, jo. V tom dokumentu se rýsuje několik zajímavých dramatických témat. Vztah s Laco Lučeníčem, s Marikou Gombitovou, vztah k bratrovi, ale vlastně všemu tomu se ten dokument vyhne a nabídne nám spíš takový tuctový záběry z dobových týdeníků. To je hrozně vokatý. Ta sněhová kalamita tam, viď? To je nádherná kalamita. Kalamita. Nádherná. Kalamitril prostě. Patrná pětka teda, jo, pětku ne, ale to bude pozitivní konečně, musíme ocenit minimálně velice dynamický, pěkný střih toho filmu, podobně jako v případě předchozího Šimonova filmu Kingsgate, a tak takový hodně nenápadný, subtilní charisma Bekyho Žbírky, na tom to taky stojí. Na rozdíl od nás je to nemoderný chalan. No, totálně teda. Jsi velmi moderný chalan. No, no to si píš. Se přisvíš k mámě, nebo co? No, jo, si jo, no, ještě dneska. Lidi, prosím vás, přežili jsme čtvrtou vlnu feminismu, přežijeme i druhou vlnu korony. Atlantida české filmové kritiky, Čelisti, každý čtvrtek od 18.00, pořád, furt, klobásy, bude, párky, hořtice. Prostě se tam miluju, no, plnotu lidi. Jdem na to. No, sausages. Filmově kritický magazín Čelisti, poslouchejte každý čtvrtek od 18 hodin na rádiu Wave.